Pořádně foukej. Česká... Já jsem klesla! Kalibr! Jak klesla? Počkej, já ne. To by byla mrtvá, kdyby měla pět. Já klesla, já jsem měla šest. Kdyby jsi měla pět promilí, tak jsi mrtvá. Já měla šest. Mě fotíš. Nedělám pouze. Ale ani dále, pojď. Ale ono to nepočítá, ty vole. Pak, vole, já jsem si našel 5 korunů. Už nám hodně budou ty šulny. Narednej si to. Koukej. Koukej. To na ní moc, ale ní. To ukončil brzoš. A už mi nefoukneš. A já? Osobně vyšel nikam. Ale nikdo, ani. Už to zmizí. Děkuji. Počkej, on ti řekne. Pět, tři, dva, jedna. Tak je ukončen.